Takto vypadá nová unikátní dobíjecí stanice pro elektromobily v pražských Holešovicích. Spustila ji pražská energetika ve spolupráci s hlavním městem. Je to pilotní projekt, ve kterém chceme ověřit, že takováhle kombinace těch technologií ještě spolu s fotovoltaickou elektrárnou, která na střeše, může do budoucna pomoct rozvoji elektromobility v městských aglomeracích, jako je například Praha. V nové stanici se mohou nabíjet zároveň dva elektromobily. Jeden v režimu rychlonabíjení, který se nabije v řádech desítek minut, a jeden ve standardní nabíječce. Ta automobil dobije zhruba za 3 hodiny. V Praze 7 je tohle první nabíjecí stanice a jinak skupina provozuje zhruba 63 nabíjecích stanic, z čehož většina je v Praze. Jsou obvykle třeba v nákupních centrech, na Chodově, na Černém mostě. Pozemek u pražského výstaviště pro stanici poskytl magistrát, který elektromobily v metropoli podporuje. Pro Prahu je vůbec oblast elektromobility celá zásadní, protože Praha chce podporovat čistou mobilitu a čistší životní prostředí ve městě, v naší metropoli. Vedení města nedávno schválilo projekt, který počítá s vybudováním infrastruktury pro desítky nových dobíjecích stanic. Už plánujeme v tomto roce, v roce 2018, začít stavět tu základní infrastrukturu podstavce pro nabíjecí stanice. Máme v plánu jich postavit celkem 59 až do konce roku 2019. Vybudování infrastruktury vyjde Prahu na zhruba 28 milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.